Máme skoro 9 hodin, takže Martí, jak dlouho jedeme? Za 3,5 hodiny. Tady už máme kufřík, to já si půjdu pak po letišti jako největší slečinka takhle. A to je můj fit, kromě vlásku, ty ještě se budu rozpuštit, ale jinak už všechno takhle mám připravený. A Martínek potáhne zbytek věcí. Takže krásnou práci, Martí, viď? Těšíš se? Jo, já taky. Jsme na letišti v Praze, takhle tady za náma už je terminál 2, ze kterého letíme. Láska, potřebuji chcát. A já taky potřebuji chcát. No, takže další vlog, až se odbavíme asi. Já prostě člověk, který je po druhé životě na letišti, jsem tady stala úplně v šoku a Martin se mě má prdel, protože... Nemám z tebe prdel, to chápu. Fakt, koukejte. Hustý, to je takový krásný. Takže už tady jdeme v naší harmonice, lásko. A je to tady boží. Já jsem myslela, že to vypadá jinak. Já jsem myslela, že to je nějaký kovový. Ale ty vole, a to, že tady už vám to dole tohle. Teď mám tady opravdu ještě v rychlosti jako room tour, protože pak už se chceme jít ubytovat a chceme jít ještě nějaký chalty, tak ať to všechno stihneme. Skříněčky, dřez, trouba, lednička, prostě všechno, co potřebujeme. Takhle to tady krásně vypadá. Potom tady mám takovýhle koučíček, obrazy. Tady ten stůl, to je takový jako hrozně hezký, jak je to takový staršího stylu, ale to fakt hezký. Tady je zrcadlo, takže vidíte, že to natáčím opravdu já, že jsme opravdu tady. Wow. A teďka, tak to je tak hezký. Paní to tam měla složený, ale já jsem to už musela rozbalit, protože se mi to hrozně líbí, to vypadá jako princeznovský. A to proti komárům, takže jako, ale to je hezký. A ještě máme takhle vstup na terasu. A já teď nevím, jo, dobrý. Můžu tam, protože ona tady je taková síť, tak tady máme takovou krásnou houpačku. Tamhle prostě bude pak nejhezčí ranní to. Tam pak ukážu. A takhle tady 2 sedátka a křesílko. A koupelna je takhle tady. A nevím, kde se rozsvěcí. Tady. Krásná. Takže... That's all. Kráčíme na snídani, protože sebou nemáme, ještě se chcem počít auto a chcem to tady trošku prošmejdit, protože já vám to ukážu. To je tak krásný! Zdravíme asi po 2 hodinách a my jsme teďka zařizovali, chtěli jsme se počít auto, potom jsme si chtěli zařídit výlet s lodí a vlastně auto se tady půjčuje prej od 25. Takže to nám nepůjčili, jako bohužel. Možná někde dřív, ale prostě jsme narazili tady na to půjčilo. A borec, to všude, to tady neseženete, to prostě... Ale to není problém, protože máme zajednaný skútr. Paní nám ještě doporučila, ať máme silnější, prostě o 5 euro dražší na den. Stovku, nejlepší na tom je, že ani na to nemám papíry, že nám to prostě doporučila. Prostě mega hustý. A ještě jsme si zařídili celodenní výlet lodí i s dopravou do Paleo Casterisa. A ta loď bude jenom pro nás. Jo, budeme tam sami, nemusíme mít na to žádnou licenci, prostě to je úplně mega hezké. A teďka se tady jdeme konečně koupat, takže jdeme tady po naší dřevěné lávce a tady za náma je už moře, prostě jsou obrovský vlny.
salát s pita chlebíkem. A Martí, co pak máš ty? Já mám vepřový súvlaky. A vypadá to krásně. Ještě úplně nádherný. No a jsme vyčvachtaný, tady máme krásný výhled na moře pořád. Já jsem viděla hrozně moc rybiček, z čehož jsem měla strašnou radost, ale sůl mám úplně všude. Co ty, Martí? Jak se ti líbila koupačka? Pohodě. Pohodě? Nebylo. Tak jo. Takže krásný a ještě se budeme koupat od Polka. A pak si večer půjdeme prohlídnout tady to městečka. Krásný večer, zdravíme. Teďka jdeme nakupovat, vytlásí. No jo. Co budeme mít k večer? Máme co jíst, no já bych si nějaký špagety se špenátem, se smetanou, s kuřecím třeba. Yes. A zítra, kam jdeme? Povězte. No, máme půjčenou loď, tak jedeme na Puruskum ostrova. No a dneska večer půjdeme do hospody a budeme koukat na fotbal, na Euro. A potom ještě, jo, pak si tam dáme nějaký koktejlíček a uděláme si dobrou večer a budeme sledovat západ sluníčka, krásný, protože to je úplně nádherný a já to miluju prostě úplně nejvíc. Takže zdravíme a loučíme se s vámi. Tak dobré ráno, tady s Marčou vůbec nestíháme, běžíme na letiště, musíme do obchodu, všechno koupit, a to je krásný moře, takže jsme v chillu, vytlásí, moc ne teda, ale nevadí. Takže se tam asi ozveme až z lodi, protože je to teďka takový hektický, takže zatím čego. Vyndat ta kotva jako z té vody. Prostě ona tam je zaseklá o kámen a nejde to. A je to hrozně hluboko, to prostě jako nemáme šanci vyndat. To jako... A Boris prostě jenom říkal, to vyhodíte a bude to v pohodě. Ale vole, teďka to prostě jako nejde. A Martě se tady snaží jako to vyndat, ale jako nejde to, no. Takže těžko říct, co budeme dělat. Docela prdel, no. Neděle a máme v plánu se dostat až na pláž Porto Timony a vlastně teďka je asi kolem 12. hodiny a dojeli jsme sem na hrad, jsme na hradě nad Paleo Casterice. Jsme se tady škrábem do obrovského kopce, jenom vezmu vedro.
Jeli jsme asi 3/4 hodiny nebo nějak tak. A takže teďka jsme na Hradíku, pak pojedeme na pláž a chceme ještě do Corfu Town, kam já se hrozně těším. Myslím si, že to bude takový jedno z větších měst tady, takže to bude fakt boží. A no tak, akorát teď je mi fakt hrozný větr a jsem taková udechaná. Taková jenom zcíněná, ale mega hezká. A ještě takhle pokračujeme a cesta zdaleka nekončí. A už se těším na ten konečný výhled. Vytlásí. I've been thinking maybe I've gone crazy, but I want somebody that can really shake me. I want somebody to call my baby. I want somebody next to me, maybe eventually. I wanna have a late night call from my baby. I want somebody next to me, maybe then eventually. Teďka tady procházíme uličkama a hledáme nějakou restauraci, kde si dáme něco k snědku. Rozhodli jsme se s Martinkem, že dneska bychom si dali nějakou rybku. Jaký seafood. Přesně tak. Takže doufáme, že se nám tady povede vybrat a zároveň jsou tady hrozně hezké uličky. Fakt je to úplně nádherný. Krásný. I love it. I wanna have a late night call from my baby. I want somebody next